Courek dostal jednu jinou hračku, to se to asi moc nelíbí. Kocourek vrací hračku, to jsem nečekal. Chlap ukázal, že má pro strach uděláno. No, nedrápej. Tak měl se mi právě přetřela mezi foťákem a nosem, takže asi se mi dlouho nevyčesával, bych řekl. No, na nás kašle. Co ty, kocourku? Jsi malý a roztomilý, co? Jak dlouho bude trvat, když mi taky polozeš na nervy? Mě nenecháš v noci vyspat, co? Tak ukaž, co umíš. Tak je maličky. Pecek. A kdo pak se vrátil na scénu, co? Kdo se vrátil na scénu? Jo, to bylo jako co? Co? Co to bylo? Tohle? Pohlavek? Tohle vypadá na pěkný akční film. Jak to říkal Shakespeare, nebo kdo to byl? Kočky války? Ne, to asi nebyl Shakespeare. Co já vím. Asi to nebyly ani kočky. What's the point? Hej! Tak, další střih.